taky halus. No, já jsem to chtěla teďka říct. No. No fakt? Děda tebe krmí? No, děli. A mňom, mňom. A mňom, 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 mňom. Jej. Děda udělal dneska halušky, udělal. Nějaké halušky dobré. Mňom, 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 mňom. Dobrý. Dobrý, že? Ha. Čo? Čo? Ona dává. Děda krmí tebe, jo? Jo. A... Mňom, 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 mňom. A Gina čeká na maso. Čau, Gino. No a... A... Hm. Mňom, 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 mňom. A mňom, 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 mňom. Ty umíš, no? Ty už jsi velký chlap, no? Příští rok půjde se mnou na motorku, no? A pojedeme bom, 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 bom. No, tak budeme dělat, jo? Bom, bom, bom. Budeš dělat tak, bom, bom, bom. Sedneš si a pojedeš. A... Mňom, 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 mňom. Ne, kdo mi krmit, hej. Co? Kdo umíš krmit? No, vidíš to. Co já neumím, hej? Co já neumím? To jo, no, ty prostě děláš všechno. Ty něco slyšel už, že já něco neumím. Umíš nic. No, neumím nic, lomotá. Ne. Ona si až teď uvědomila, co řekla. Neumíš nic. Ty jsi myslela takhle, že umí všechno. Umíš všechny, jo? Jo. Tak. Tak. No. A už tačí, ne? Promiň, že to... Ne, ty dobrý moja.